Oční perimetr. Co je to a jak probíhá vyšetření zorného pole? Představte si život bez možnosti plně vnímat svět kolem sebe. Zorné pole je klíčem k našemu vidění, které využíváme každý den. Vyšetření zorného pole, známé jako oční perimetrie, může odhalit důležité zdravotní problémy ještě včas. Vyšetření zorného pole pomáhá diagnostikovat onemocnění, jako je glaukom, poškození zrakového nervu nebo dokonce tumor mozku. Péče o zrak není jen pro starší generace. Každý z nás může mít prospěch z pravidelných kontrol. Oční perimetr je speciální přístroj určený k mapování vašeho zorného pole. Měří, jak daleko a citlivě dokážete zaznamenat okolní objekty bez otáčení hlavy. Tento jednoduchý proces může mít zásadní vliv na vaše dlouhodobé zdraví očí. Během vyšetření budete sledovat světelné podněty, zatímco zařízení přesně zaznamená oblasti, kde je vaše vnímání omezené nebo slabé. Celá procedura je snadná a zcela bezbolestná. Při vyšetření sedíte pohodlně před přístrojem s bradou na opěrce, aby byla hlava stabilní. Jedno oko je zakryté, zatímco druhé sleduje světelné body blikající na obrazovce. Jakmile světlo zahlédnete, zmáčknete tlačítko? Tak snadné to je. Vyšetření trvá přibližně 10 až 20 minut a poskytne lékaři detailní informace o vašem periferním vidění. Tato data odhalí případné potíže dříve, než si jich sami všimnete. Riziko očních chorob, jako je glaukom, se zvyšuje s věkem, ale mohou postihnout i mladší lidi. Vyšetření zorného pole je obzvlášť důležité, pokud máte rodinnou anamnézu očních onemocnění, trpíte cukrovkou nebo máte vysoký krevní tlak. Proaktivní přístup vám může zachránit zrak. Pamatujte, prevence je nejlepším lékem. Zrak je jedním z našich nejcennějších smyslů. Naplánujte si pravidelnou návštěvu očního specialisty a neváhejte absolvovat oční perimetr. Sdílejte toto video se svými blízkými a pomozte jim chránit zrak. Vaše oči si zaslouží tu nejlepší péči. Začněte jednat dnes.